devátým nejlepším týmem, i když asi by se mělo říci, že Mlékárna Kunín je spíš čtvrtý nejhorší tým. Teď Chad Timberlake upravil na 43-42. Ale opět to vypadalo, že hosté nestihli vyhodit. Oba týmy průměrně na zápas ztratí 16 míčů. Kondoři jen do této chvíle už mají na svém kontě 13 ztracených míčů. Mlékárna Kunín 10. Perinčič na chvilku u míče, ke střele za tři body nasadil Gavlák. Trojky se skutečně v dnešním zápase nedaří ani jednomu z týmu. Ladislav Todd byl podražen Tarvisem Williamsem. Byla to dobrá přihrávka, kterou vyslal Lukáš. Bude se pokračovat ve hře. Je to kapitán týmu. Průměrně nasází 6 bodů. Teď Gavlák dobře vystihl ten míč. Šance pro domácí. Spolupráce. Reinberger, Timberlake nebyla úplně nejpřesnější, vše zachránil až Ivan Perinčič. Dušan Bohunický našel Lukáše Krause, ten i hned pod koš přihrává Aleši Kočvarovi, který byl zblokován Tarvisem Williamsem. Také ožívají domácí fanoušci. Gavlák, Reinberger, stále Reinberger, Šperinčič, Reinberger, rychle k němu přiběhl Lukáš Kraus. Pět obrana libereckých Kondorů teď. Tak domácí v tomto útoku možná i zbytečně přešli několik střeleckých pozic. Možná mohli už se pokusit o střelbu dřív, nakonec došlo k takové zbytečné ztrátě, jakou jsme viděli. Na palubovku přišel také Jiří Černošek, který je teď u míče. Ian Johnson se tam trochu srazil s Bohunickým. Přesto hosté zůstávají u míče, ale pro hosty je to další ztráta. Perinčič, Reinberger. Timberlake, Reinberger. Ten chtěl ještě přihrávat, ale hosté vystihli tu přihrávku a Lukáš Kraus pohodlně přidal 2 body pro svůj tým. Rozdíl ve skóre 1 bod. Domácí vedou mírným rozdílem. Všechno mohlo být jinak, ale Reinberger se neprosadil při střele z dlouhé vzdálenosti. Šance pro hosty. Jan Pastyřík u míče poslal na Bohunického. Útočník doskok si ještě připsal Jan Pastyřík, ale pod košem dominuje Tarvis Williams. Se Williams přesně trefil do toho odrazu Pastyříka, to je velmi těžké přes něj střílet. Přesto se trochu zle podíval po jednom z rozhodčích. Pravděpodobně tam došlo k nějakému nepříjemnému střetu. Pravděpodobně rána do oka nebo do nosu. Vidíme, zda bude mít. Mlékárna Kunín vede 55-52. Opět se probouzejí fanoušci domácích. Tomáš to nasadil ke střele za 3 body, ale bylo pískáno. S tím procentem střeleckým velmi špatným, které vidíme, to znamená spíš hrát, pokusit se hrát všechno pod koš na pivoty nebo nájezdem, pokusit se získat nějaký faul a dostávat se do střel z blížší vzdálenosti než za 3 body. Chad Timberlake upravil na 57-52. Ve prospěch domácích. Ian Johnson přišel o míč. To dnešní utkání se mu opravdu nevydařilo. Ano,
ani bod nemá na svém kontě Ian Johnson. Přitom za Liberec odehrál 8 zápasů s průměrem 17 bodů na utkání a skvěle se uvedl v tom televizním utkání proti Ostravě, nasázel 28 bodů. Černošek za 3 body. Jarvis Williams si připisuje obraný doskok. Chad Timberlake obešel Jiřího Černoška. A tak, jak hrál skvěle v prvním poločase, tak se mu daří i v druhé půli. Na svém kontě má 24 bodů. Aleš Kočvará u míče. Juraj Gavlák fauloval. Vladislav Tot, který přišel teď na palubovku, přidává 2 body libereckým kondorům. Stav je 54-61. Sedmibodovým rozdílem vedou domácí, opět Timberlake a opět 2 body, 63-54. Tak Timberlake je dnes opravdu k neudržení a obrana Liberce s tím má velké problémy. A domácí opět zkoušejí zónovou obranu. Ano, umí je Tot. Ještě se tam pokoušel najít Lukáše Krause. Hosté zůstanou u míče. Johnson až teď přidává své první body. Chad Timberlake zatím proměnil 3 šestky ze 7 pokusů. Teď už to má 4-8. Přidal svůj 27. bod. Řeč o tom, že jeho maximem je 30 bodů proti Děčínu. Tehdy měl střelbu z pole 13-10. Teď se dostal na 28 bodů. 65-56. Vedou domácí, ale už to neplatí. Aleš Kočvara snížil na 58-65. Do konce čtvrté čtvrtiny 4 minuty a pár vteřin. 7 bodů rozdíl. Musíme území vypomoc na a zdvojit v podstatě toho hráče dolním postavení. Bruno Soče v letech 99 a 2001 přivedl Telekom Bonn až do finále německé Bundesligy. V roce 2001 se s ním dokonce probojoval do čtvrtfinále Saportova poháru, takže určitě to je zkušený trenér. Do konce čtvrté čtvrtiny 3 minuty a 35 vteřinek. Teď se osobní chyby dopustil Tomáš Tot. To je určitě takový ten faul z Katy. Je možné ho získat, zbytečný faul. Hájek dobře pod košem hledal Perinčiče. Ten ovšem přihrá. Šance pro hosty. Střela Johnsona jen do přední obroučky. Ještě tam bojoval Ladislav Tot. Míč pro domácí. Na rozehrávce Chad Timberlake. Gavlák se neprosadil z dlouhé vzdálenosti, stejně tak jako Perinčič z podkoše. Míče se zhostili liberečtí a Ladislav Tot nasadil ke střele za 3 body. Určitě by hosté potřebovali nějakou trojku, už moc času nezbývá. Kde se utkávají také velmi mladé týmy. VK na Kunín vznikla v roce 1990 a Liberec vlastně v roce 2005.